Zdarec lidi, vítám vás u nového videa ze hry PUBG. Stejně jako minule si hodíme nějaký super sestřih a potom se budeme snažit o nějaký ten chicken dinner. Takže pokud se ti líbí PUBG video, hoď tam like, nějaký koment, uděláš mě radost. Jdeme na to. He? Co? Co? Odběr? Nebo co? Dobře, Dandy Games. Díky Dandy Games, seš borec. What the heck? Počkej, cože? Roberta Mikulková. Roberta Mikulková, seš týpkyňa. Díky moc. Pajnán, pajnán. Pajnán, pajnán. Tam nebudem skákat, rozhodně ne. Jinak, lidi, zapomněl jsem říct, že tohle videjko je ze Sanhoku. Takže jo, uvidíme pořádnou džungli. Co ty potičku, vole, chceš to trošky? Vypadá to, že se mnou nikdo neletí, to je zajímavý, ty jo. Ha. To, jako, řekněte mi, že do Paradise Resort nikdo neletěl. To je vážně divný, to bych jako... Ne, to je blbost, určitě tu někdo bude, určitě tu nejsem sám. Beru, nechci, děkuju. Jinak, jak jsem říkal, je tady fakt hodně botů, což nevím, proč to nikdo teďka nehraje. Fléra, to si děláš prdel, já jsem našel fléru. Víte, co je špatný s flérou, že minulý kolo, co jsem to hrál teda, jsem našel taky fléru. Vystřelil jsem jí v zóně, a nic mi prostě nedoletělo. Já nevím, jestli to je nějaký prostě podělaný, nebo je tam nějaká určitá šance, že mi to prostě nedoletí. Takže jako teďka jsme v zóně. Vypadá to, že tady vůbec nikdo není, mně přijde, že jsem to letěl úplně sám. Oh, šestka, já uvidím. A uvidíme, co se stane. A vy jste mi svědkem, že mi prostě nic nepřiletí, jo. Dívejte na to, počkat. Hodíme to tady u cedule, zkusíme. A doufám, že to nespadne na tu skálu, tak. Aha. Tam něco někdo vyhodil, ale to je normální drop. To je prostě normální drop, jo. Ten není můj, protože Flera to poznáte, že jo, to má ty tři padáky. Hele, botíček. Ty vole, jsem se lekl, ale netrefil jsem se, jak po mě vystřelil a mě to docela ubralo. A ještě tady? Někdo ťápoce?
Jo, mám tě. To byl taky botíček. No nic, zase mám painkiller. Kouknu se nahoru, vidím, že ta fléra prostě zmizela. Nechápu to, já to nechápu, jestli to jenom bug, nebo co se děje, nebo dělám to správně, nebo nemám to hodit třeba až za zónou, protože vím, že PUBG Mobile jste to museli házet v zóně, aby vám dropnul airdrop. Pokud jste to hodili za zónou, tak vám vyhodil tank, co si pamatuju. Oh! Ty vole, to je zase jaký bot pojebanej. Kde jsi, chlapče? To je debil. To je mé... Je to nuda. Je to nuda, když nejsou botí. Jako, dobře, aspoň se smahnu. Další bot, vidíte? To je nuda. Tohle je čtvrtý bot. Aspoň, aby to bylo zajímavější, tak se budeme podívat k airdropu. Až samozřejmě najdu letadlo. A tady je, tady, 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 tady. Tak jo. Tady to, chlapče, vyhodíš. Vyhoď to! Oh, oh, vyhodil to. Dobrý, jdeme se tam podívat, třeba tam někoho potkáme. Tam je další airdrop? To si děláte srandu. Tohle vypadá nadějně. Nadějně, lidi. Co tam je, co tam je, co tam je? Trojková, trojková. Tyvo, tam je kulomet, ty vole. To nevím, jestli chci kulomet. Jako s tím kulometem nikoho netrefím. Ani kulový. Takže to, ten si asi nebudu brát. Když jsem jako mohl. Ale vypadá to, že tady nikdo není. A tady ten airdrop bychom možná taky mohli vybrat, ty vole. Že by nikdo nešel. What the heck? To je divný, osmička, jako... A o o o o. Aha. A? Aha. Týpeček a není to bot. Není možný. Tak jo. Co jsme tady ještě znechali? Jako ten kulomet. Ty asi nikoho netrefím, ale vezmu si to. Jako vezmu si to, ale nikoho s tím netrefím prostě. Dám si tam tu dvojku. Co tohle stopilo? To tady... To je pouřka, tyjo. Nebo někdo vyhodil prostě, to byla fléra? Že by ten týpek dojel a vyhodil tady fléru. To je zajímavý. Ale tenhle ten týpeček, to vypadá, že bychom ho mohli nějak třeba se smahnout. Co vy na to? Jako mu to tam padne možná někam na baráky, já nevím. Jako mohli bychom to čekovat, kam to padne. Tyvo, to padne. Jo. To padne víc na tu louku, mně přijde. Chlapče, pojď si pro to. Už jde. Ty vás jsem debil. Já jsem ho měl trefit dřív než to, sakra. Hop, odrazí se to? Oho, dobrý, dostal jsem ho. Já jsem ho měl trefit dřív, než si tam nasadil tu trojkovou helmu, ty vole. Ale nevadí. Co jsi tam měl, chlapče, co jsi tam měl? A jo, ty jsi to ještě nestihl vybrat? Jo, on tam měl grozu. Pane bože, to ještě horší, ty vole. To ještě horší, jak ten kulomet, ty vole, mně přijde. Protože ta groza mně přijde, že hrozně kope a to já fakt nechci, jako. Hlavně, že tady máš dva tlumiče na AR-ko, to seš fakt dobrý, jako. Ale, a počkej, má tady red dot, to je paráda. 7 lidí ještě žije. Oj. Tady už to nebude tak lehký, dámy a pánové. Bylo by super dát chicken takhle do videa. Sice v jednom, sice v tom sestřihu byl jeden chicken. To se mi povedlo, to bylo fakt dobrý. Ale tady, nevím no, nechci úplně nějak tak riskovat. Tam stojí týpeček, nebo se mi to jenom zdá? Na to se mi asi jenom zdá, že? Ne, nezdá.
Ty, mu tam leze ruka, ne? No leze ruka, jsem to říkal. On musí jít. Prdele! Špatný. Musím jít rychle do zóny. Dobře, tak tady zkusíme nějak přeto. Já si myslím, že... Za tou boudou třeba budeme v klidu. Jo, on furt utíká, ty vole, bych ho chtěl tak dostat. Přemýšlím, jestli půjdeme tady za ty shootery. Ne, tam nejsme v zóně. Shit, jo, tam letí týpek ještě vzadu. Tak v té boudě jsme v klidu. Tak, týpeček si tam šel asi pro airdrop, to vypadá. Prask. Nevím, jestli jsem ho hitnul. Prask. Bohužel, tohle to už asi hit nebyl. Zaletěl mi za kopec. Jako tady na kopci už asi nikdo nebude, spíš to bude všichni směr tamhle. Sakra. No nic, já se radši hodím si painkillery. Všechny, co můjdu moc na full, protože tohle to musí být sprint do zóny. Máme to hodně daleko, nebo ne tak daleko, ale máme to tady přes ten Borčus. A to bude fakt blbý. Já nevím, jestli chci letět přes ty baráky. Jako nevím, jestli tady z druhé strany mě někdo načape, ale vypadá to, že tam nikdo není. Možná tam ještě u toho mostu bude nějaký týpeček. Jako úplně tam nechci rašovat, jo, protože vím, že tam někdo bude, rozhodně. Já si dám ještě painkiller. No tak chlapci, vlezte. Já fakt nechci, ty vole. Au. Ty kde jsou? Jo, tam. Ty vole, proč? Ježiši! Třetí místo, musel jsem to takhle pohnojit. Já jsem úplně věděl, že tam je, a díky to, kolik jsem mu ubral, jako docela dost, ale já jsem úplně tušil, že tam je, jenom jsem ho prostě, nic, tohle z toho nepůjde. Ne. Ty vole, jsem proti němu, proti tomuhle jsem mohl prohrát. No nic lidi, třetí místo, myslím si, že je celkem slušný. Já přísahám, že teďka tohle video vypnu, ale pro mě to nekončí. Já si dám ještě pár her a přísahám, že v příštím videu si dám nějaký ten chicken din. Mějte se krásně a čus.